Ten je remíza v generálce s Třincem 1-1. Poprosím vás o zhodnocení z duelu. Tak remíza, tam jsem to rozdělil na tu první partii a druhou. Dostali šancu všetci hráči zo širšího kádra, jsme to spravili skoro na dvě desítky. Takže já si myslím, že jsme viděli zase, co jsme chceli vidět. Ta první partia se prezentovala fotbalem, jakým bychom chceli hrát, takže tam vládne spokojenost, aj keď určitě se tam nějaké chyby vysvětlí. Musíme to brát pozitivně, až teda na tie gólové šance, lebo zase tých šancí bolo možno 5-6 a škoda toho, keby sme navýšili, tak určite ten zápas dneska zvládneme, ale není to až tak podstatné, keď vždycky je priateľ, ako hráči musia chce zvíťaziť remíza, takže z toho pohľadu jasne boli sme lepší, potom už tá skupina mala troška problémy s Třincom, potom prestriedaný, ale hovorím, zase sme videli všetkých v akcii. Celkově, kdybyste měl zhodnotit tu zkrácenou letní přípravu, tak splnila účel, spokojenost, nespokojenost? Je to strašně rychle, ale plakat nemůžeme, brečat nemůžeme, veľa odchodů, příchody, věřím, že nám ještě přijdou, takže pracujeme za pochodu a musíme být trpezliví a věřit tým našim hráčům, pracovat pozitivně a jít do zápasu k zápasu, ale věřím, že ještě se nám podaří nějaké posily. Dneska měl nastoupit ze začátku Michal Papadopoulos, nakonec na poslední chvíli ho nahradil Roman Haša, tak tam se nějaké drobnější zranění vyskytlo? Ale ano, nechceme riskovat drobnější zranění, je to jisté Guba a je Tavares, takže tam ty traje ofenzivní hráči, co by mali plně z kvalitu, dneska odpočívali. Petře, letní příprava za námi byla hodně zkrácená, tak z vašeho pohledu? Tak už byla, já nevím, třetí v krátké době, bych řekl, když to vezmu od března. Byla krátká, ale byla intenzivní, si myslím, když to hodnotím jako za sebe, ale myslím i za kluky. Byla ostra celkem, ale tak to asi muselo být. Umocněné těma horkama, to mají všichni těžké teď. Jsme rádi, že to je za náma, jako určitě. S Vláďou Neumannem jste se prostřídali v každém zápase po poločase. Na tebe vyšlo, nebo vyšlo, nedostal si gol, tak je to pozitivum do těch ligových zápasů? No, já to neberu takhle, jestli jsme dostali gol nebo ne, já beru to, kolika jsme čelili šancím, i Láďa, i já. Kolikrát tam bylo štěstí, takže myslím si, že na to musíme zapracovat. Jako, no. Soupeři si vypracovali do šancí. Jak vidíš ten celkově tým? Dost se to obměnilo? Je to furt takové ještě syrové, no, sehráváme se, je to za pochodu, ale říkám, to nemáme jenom my, to myslím, že všude bude jako náročné ve všech manšaftech za tak krátkou dobu to poskládat. A co vím, tak určitě ještě nějaké příchody budou v týdnu, takže věříme, že to sladíme a díváme se na to pozitivně. První duel s Baníkem, vyladíte to do té doby? Tak co, musíme. Bude to samozřejmě těžké, ale dneska říkám, s nadsázkou jsme neukázali všechno schválně.